Já myslím, že by to mohlo být. Nebavili jste se o tom. Já to možná. Ale Karolina říkala, že to říkala lepší. To je zajímavý. Proč ty nechceš? Tak jsem to nemyslel doslova. Už dělám nový rovník. Ahoj, Mio. Ale, nemoc blízko, jo. No vypadáš hrozně. Trošku, no mají tady to, odradí každou ženskou, která tě uvidí, ty vole. Cože? Tady to odradí každou ženskou, která tě uvidí. To měl by naopak přišel. Ale, na sebe, jo. A na internet. Jasně. Ty vole, si jsem tohle zveřejný na internetu, už je to bude třetí světová. Já to vidím, že to chtěli do pár roku. Škoda, máme ještě přeložit. Pár 20. Co to? Pohodě, ne? 21, už jsem si otevřel jedno. Cože? Pojď, Pavlíku, řekni nám něco. Řekni nám něco hezkýho. To je do prdele! Pojď, dám tě do prdele. Vybrej, vybrej. Ale jako můžeme To neblázi zase. Přestaň. Já jsem se potřeboval podrbat. Už se budeš říkat, že ti někdo salvej. Se podrbat, To bude jen na internetu, to neřeš. Ale ty tam budeš taky? Mezi prvníma. Hele, koukej. Počkej. Hele, už tě sleduju. Pojď ještě jednou, pojď. Že tady ta slečna nám něco řekne, vy? Ne. Pěknýho. Jo, povídě. To je dost zbrde. Je, vy jste veselý, ty vole. A tam, káka, ty vole. Mám dělat, ty vole. No, řekni mi to, Mílo. No, řekni mi to, Mílo. Řekni mi to, Mílo. Nebešíci. Maňas a jeho maso, vole. Nebo nemám, ne, nemám tady gej, mám. Tam jdu klubo za mnou. Jdu klavou zovna. Tam dáš tu. Tady. Ne, ano. To je místo. Jak to vypíná, hele. Ty vole zároveň, je člověk na vládu. Se připravuje a kuchař dělá. Zastrč to, no mé, to zastaveš a drž to. Věř mi, zastrč to a drž to. A pak pačí ten čudlík, vole, na to. Na rating. No, jasný. No, ty vole, mě to zastačit, ne. No, tam je. Tak takhle blbej teda video nezakončím. Čau, čau. Děkuji.